Dobrý den, David Štěpka, nová videoprohlídka, vítejte ve Stehlovicích. Klid, krásná příroda a odpočinek. To vše obec Stehlovice nabízí a zároveň je v příjemné dojezdové vzdálenosti od větších měst, jako je Milevsko, Písek či Tábor. V Milevsku jste za necelých 10 minut a zde se nachází veškerá občanská vybavenost. A nebo Písek, tam dorazíte za necelých 20 minut. A přímo zde, ve Stehlovicích, mám pro vás do prodeje zemědělskou usedlost o velikosti pozemku 2356 m² a obytného prostoru necelých 100 m². Nachází se zde obytná část, úložné prostory, které se také dají využít pro chov hospodářských zvířat. Stodola, dvě garáže s dílnou, kurní a obrovský pozemek, který se dá využít jakkoliv. V případě rekonstrukce, modernizace či změně objektu vám rád poradím s výpočtem ceny s mým kolegou stavebním inženýrem, který vám rád klidně celou rekonstrukci naprojektuje. Pokud máte o nemovitost zájem a chcete se dozvědět víc, tak mě neváhejte kontaktovat a velice rád vám zašlu informační složku s detailní fotodokumentací, vyjádření sítí, informace o okolí a územním plánu. Pokud prodáváte nebo pronajímáte svoji nemovitost, či byste chtěli pouze radu z realit nebo spočítat tržní analýzu, tak se neváhejte ozvat také. Mějte se hezky.